Život Petlavých, první díl seriálu Každodenní záležitost. Uvádí studio Movie Maker. Dubbing Tereza Pečárovská, Nikola Trostová. Děkuju. Lucy. Žena a muž se perou. Jdem se prát. Jo, pojď na to, jdeme. Jo. Pojď se prát. Co slava, já jsem silnej. A ty o ten nuda musí mít pryč. Maria, to jsi ještě nikdy neviděl, krátku s mámou. Au, už to bolelo. No jasně. Ten. Tak pojď, pojedeme do školy, jo? Za chvíli je tady autobus. A já už jdu. Počkej, chtěl jsem ti vypravit vtip. A já ti ho řeknu. Povídám v autobusu. Díky. Už je tady autobus. Můžeme nastupovat. A já ti předběhnu. No to teda nechci, to... To dělejte, už nastupujte. A tak to je den co den. Další den. Zase. Nastupování do autobusu. Taková nuda. Je tak netrpělivý. A já dneska nemám den. Je do mě kloubí. A já... Mě taky chce být. Konečně já. No a taky je den. Musím spravovat vanu. Jo, nejde to. Strašně to smrdí. Sponsor teda nemáš. Počkej se s tím, musíš tam nějak dlouho, my se chceme taky vykoupat. A já si chci dojít na záchod. Jo, a já se chci na moc. To máte blbý, nemáte rozbíjet fan. My jsme ji nerozbili. A se když jsi to napouštěl. Ježiš, nekecej. Co? Já nekecám. Ježišmarja. Příště to já nebudu spravovat, příště to budete spravovat vy. A ty nám do toho budeš kecat. Ty jsi jenom oplácet. Nejde to. Ježišmarja, jsem mokrý, musím se pak převlíknout. Jovka, to nejde. Ustoj. Ustoj, prosím. Jo, máš